Dámy a pánové, rád bych vám představil producenta, hudebního producenta a kytarista Martinu Ledvinu. Martina Ledvinu. To zde dobře. No, Martina Ledvinu. Čau. A jsme ve studiu, kde natáčíme naše nový demáče na novou desku, která má víc září. Takže spíš v říjnu. V říjnu. A do Šancegára, tak jsem za sedačkou našel krabičku, kde bylo ještě jedno poslední. A to jsou co zač? To jsou, no nevím, čí jsou, ale našel jsem to zatěžu za tou pesnicí tam. To jsou Anety. Tak jsou asi Anety. A to je asi Aneta Langerový kytara, viď? Nebo to je člověče moje zrovna takhle. Jo. No a jednu písničku vám ukážem taky. Stáří tam, to chceš takhle. Stáří, no. Říkám ti mladý? Co mýdám, je to zlý, když někdo nemá. Já bych tam ty věcí dával. Já bych hrál aspoň do té části, ale nevím jaký.